Vítejte u našeho nového týdenního pořadu Retroplay. V něm se každý týden zaměříme na jednu starší hru, o které si něco málo povíme a nakonec zhodnotíme, co ze hry zajímavého a zábavného zůstalo do dneška a co naopak vzal nenávratně čas. Tento týden tu máme první díl veleslavné série Grand Theft Auto. Odevšať slýcháme GTA 5. GTA 5! No ale kde to všechno začalo? Bylo to v roce 1997 na tehdejších DOSových počítačích, PlayStationu 1 a přenosném Game Boy Color. Už od začátku se hra vyznačovala otevřeným světem a 3 ikonickými městy San Andreas, Liberty City a Vice City. Byl tu i nějaký ten příběh, který ale nebyl z dnešního pohledu nějak silný, protože se odehrával pouze textovými telefonáty mezi hráčem a zadavatelem úkolu. Pak tu můžete ještě pozorovat rozdíl v tom, že příběh byl rozdělen na jednotlivé kapitoly, které jste si postupně odemykali, jako například levely v Mariu. K tomu všemu bylo GTAčko obdařeno ještě pěknou porcí nadsázky. Za veškeré ničení a zabíjení jste sice dostávali body hledanosti, ale taky jste za to získávali skóre, které se vám ukládalo do tabulek high score. Trochu toho nadhledu je v sérii dodnes. Co myslíte? Základy pro další Grand Theft Auta položila jednička i v sandboxovém pojetí a celkově hezky detailním městem. Sice to bylo jenom 2,5D, neboli 2D postavy a auta ve 3D městě, ale i tak to bylo hezké a mělo to styl. Dost dobře si dokážeme představit, že byste něco takového mohli pařit na videoherních automatech v kinech nebo zábavních parcích i dnes. Hold, grafická krása časem pomine, ale neobyčejná hratelnost společně s jednoduchou zábavností, ať už v singlu nebo v multiplayeru, který tu samozřejmě byl, dělá GTAčko hratelné dodnes. Jaká hra by měla být retrohrou příštího týdne? Napište nám do komentářů pod video a taky zahlasujte pro svého oblíbence na našich Facebook stránkách. Všechny odkazy najdete v popisku videa.